Dobrý den, vítám vás u sledování produktového videa zaměřeného na značku Bosch. Na dnešním videu se budeme bavit o kombinované parní troubě od značky Bosch, konkrétně se jedná o model HSG 7584B1. Pečící trouba spadá do enické třídy s označením A+, její vnitřní objem je 71 litrů. Uvnitř naleznete 5 úrovní pro pečení a také trouba je vybavena speciálním povrchem, který se nazývá EcoClean Direct. Mezi jednu z hlavních výhod této trouby patří TFT Touch Display Pro a digitální ovládací prstenec. Díky tomu je ovládání této trouby opravdu jednoduché. Jak si můžete všimnout, jedná se o opravdu velký dotykový touch display a volba například programů nebo další nabídky je velmi jednoduchá. Jako další výhodu bych určitě zmínil tuto pečící sondu Perfect Roast Plus, kterou takto jednoduše do trouby zasunete, tím pádem ji aktivujete a na displeji se vám zobrazí, že teplotní sonda na maso je připojena ke spotřebiči a nyní můžete péct například nějaké velké kusy masa nebo steak nebo třeba vepřovou panenku. A pokud rádi pečete, tak zcela jistě oceníte i senzor pečení, který reguluje nastavení a dá vám vědět přesně, když je pokrm hotový. Využijete to převážně, když budete péct například koláče, nebo drobné pečivo, anebo pokrmy třeba z brambor. Tento senzor je umístěn vzadu na stropu této trouby a jak jsem již říkal, reguluje nastavení a vy se nemusíte bát, že například ten koláč přepečete nebo spálíte. Trouba je vybavena novým programem neboli funkcí Pára Plus. Jedná se o šetrnou a zdravou přípravu při teplotě až 120 stupňů. A nyní si ukážeme jednoduché ovládání a nabídku na troubě. Po zapnutí se vám zobrazí toto nastavení, kde máte na výběr druhy ohřevu, vaření v páře, pak je tady program oblíbené, pak jsou zde také programy neboli automatické programy, čištění a také základní nastavení. Určitě si ukážeme druhy ohřevu. Zde naleznete až 23 druhů ohřevu a teplota lze nastavit v rozmezí 30 až 230 stupňů. Z těch základních a nejvíce používaných programů bych určitě zmínil 4D horký vzduch, dále například horní dolní ohřev, grill, ať už nějaký menší nebo větší, program na pizzu a taky zde naleznete například program na sušení nebo předehřívání nádobí. V okamžiku, kdy si berete jakýkoliv program, v našem případě 4D horký vzduch, tak na to máčknete a máte zde ten virtuální ovládací prstenec, na kterém jednoduchým posouváním nastavíte teplotu, potvrdíte a pak si můžete nastavit například i dobu trvání pečení. Rovnou se mi zde nabídlo možnost i teplotní sonda, anebo například přidání páry. Zde si můžete nastavovat ze 3 stupňů, dle toho, jak znáte za vhodné. Když půjdeme dál, tak zde naleznete vaření v páře. Jak jsem již zmiňoval na začátku, jedná se o kombinovanou parní troubu, to znamená, že zde naleznete klasické pečící programy i parní programy. Je zde nabídka Pára Plus, ohřívání, kynutí těsta a rozmrazování. Když si zvolíme například ohřívání pokrmů, tak zde máte možnost si volit teplotu od 80 až do 160 stupňů. Zde už probíhá kombinace páry a horkovzdušného programu. Když si zvolíme například Pára Plus, tak zde máte možnost od nějakých 40, respektive 30 stupňů až po 110. Vaření v páře a tyto programy se nejvíce hodí k využití například ohřívání pokrmů nebo přípravy nějakých příloh, ať už jsou to zelenina, těstoviny, nebo spíše brambory, luštěniny a tak dále. A ještě bych rád zmínil, jak jsem zmiňoval, pokrmy. Zde naleznete širokou nabídku od koláčů přes chleba, dále pečené pokrmy, drůbež, maso, ryby,
zelenina, přílohy a mohl bych určitě dál pokračovat. V principu jedná se o takovou virtuální kuchařku, o automatické pokrmy, kde vy si zvolíte daný pokrm a trouba za vás vybere dobu pečení, kombinaci s tím nejvhodnějším programem a vy se nemusíte dále o nic starat. Jak jsem ji zmínil na začátku, jedná se o kombinovanou parní troubu a představil jsem vám i programy pro přípravu v páře, tak je nutné do této trouby dávkovat i vodu. Je zde takovýhle symbol, na který máčnete a panel se vám lehce povysune. Vy to potom vysunete úplně nahoru a zde naleznete nádobu na vodu. Do té nádoby se naleje voda, zasune se ta nádoba nazpátek a panel musíte už manuálně zasunout. Po tomto procesu můžete už začít využívat programy pro přípravu v páře. Ještě bych ukázal program čištění. Zde naleznete již zmíněný program EcoClean, dále je zde nabídka hydrolytické čištění Cleaning Assistance a také díky tomu, že se jedná o parní troubu, tak je zde i funkce sušení a v neposlední řadě i odvápňování. Pro odvápňování vás trouba vyzve a pro ostatní tyto funkce buď vás trouba také vyzve, anebo si můžete kdykoliv manuálně zvolit. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.